Takže já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedrcez. Dneska jsme tady u dalšího videa ze hry Mafie 2, dámy a pánové. Těším se na to, jdeme na to, dámy a pánové. Nic jiného tomu asi nebudu komentovat, protože máme rozjetou Mafii. Každopádně chci poděkovat všem členům a všem donátorům tady toho kanálu. Neskutečně si vážím vaší podpory a my pokračujeme na to. Ale ještě předtím, než začneme, tak bych chtěl říct, že jakmile dokončíme Mafii 2, tak dávám na Discord hlasování o tom, co byste chtěli jako další příběhovku, kterou mám ve Steam knihovně. Bude to příběhovka. Co se týče Rastu, CSka, takhle, tak to budeme samozřejmě natáčet dál, ale jak říkám, chci nějakou příběhovku ještě do toho, takže to nechám na vás. Každopádně jdeme na to, dámy a pánové, pokračovat v příběhu. V zimě si dávej pozor, zhledovatelých slicí pneumatiky snadno kloužou. OK. Tak, jdeme domů, dámy a pánové. Přemýšlím, jestli jdeme dobře. Jo, jdeme dobře. Jdi domů. OK, ale my tady, jo, tady máme ten náš veteránek, nebo co to je. Každopádně chtěl bych poděkovat za neskutečnou podporu tady té série a celkově podporu mýho kanálu. Neskutečně si vážím vaší podpory. Omlouvám se za ten minulý livestream, kde jsem trošku to přehnal, dá se říct. Každopádně záznam jsem musel smazat kvůli YouTube, protože no, prostě tam byly takové věci, které by člověk neměl říkat, a hlavně jsem tam dostal pěkně pokouří nebo YouTube, takže tak. Ale to vůbec nevadí, každopádně my pokračujeme dále. Jako kam přestala zima, což je paráda. Tady jedou benga před náma, já se podívám, kam budeme muset jet. Jo, až k nám domů takhle. To jsme nemohli jet ty nudy, kdyby to bylo kratší. Já, ty policajti, zase policajti. Tak, každopádně jsem si pohrál s mikrofonem a na livestreamu lidi říkali, že to bylo v pohodě. Co děláš, ty vole, hrabeti, že běháš sem a tam furt. Tak já, když nevím, co chci jít, jo. Jsem tam. Ale klud, jedu. To je hrozný auto tady to, já už ho nechci. To si pamatuju, že tohle byl děsný pain, tyjo. Ale no tak, přece nebudete zastavovat na červenou, ne? Mám na ně zatroubit. A nic? Jedem! Tady je nějak dlouho ta červená. Nazdar! Teď čekám zbytečně moc dlouho. My chceme nějakou akci, jdeme hrát Mafii a ne simulátor ježdění. Ale tady to auto se musíme zbavit, protože to je strašný. Ale no tak. Vidíte to úplně v klidu, úplně na pohodu, brácho. Ale zelená, no vidíš, stihli jsme ještě zelenou. Tedy bych nejel rychle, tak ani tu zelenou nestihneme, ježmarja. Chtěl by to pak koupit nějaký věci. Lepší. Nazdar! Tak a už jsme doma. Už jsme doma. Hello! Já se teď takhle zaparku. Tak a uvidíme, co bude dál. Krásnou vestičku, nedělní vestičku. To už by se to chtělo přestěhovat, když jsme jako i mafián. Tak, tady je náš nový domov. Dobře. Tak co teď? Dáme si bír. Pivo Master. Dáme si pivsona. Na dobrou noc. No nějaký osvěžený teď. Ale my si jdeme lehnout. Ukládání. Tak se nás čeká dál. 9. kapitola. Drsňák a účetní. Ježišmarja, co to bude? 6. května 1959. To už je po válce, 6 let po válce. Zvoní mi telefon. Kdo pak to je? Halo? Vito, máme tady problém.
popadni bouchačku a stav se za mnou do baru. A nezapomeň si vzít pořádný auto. Jasně, hned tam budu. Pořádný auto. A mám po nedělním flákání. To jo, no. Jsem mafiána. A to bude určitě nějaká přestřelka, takže budeme muset mít něco, v čem se můžeme hejbat. Kožená bunda. Oblek a pláž si dáme, zkusím, jak to bude vypadat. O, tak tohle je kruťárna, tak tohle, to je jak pravá mafie, brácho. Tak, že páni, dáme si kolu. Dáme si kolu pěkně na pozbuzení. Šoupni tam by to a jedem. Poslední varování, otevřete ty zatracený dveře. Co? Otevřete policie. Víme, že tak otevři, dělej, mě to zajímá. Otevřete policie. Tady budu čekat asi hodně dlouho. Nazdár, paní uklízečka uklízí. Nechtěla bys se spíš mop? Nějaký pořádný auto, jo? Ale já si nechci brát tohle, ty vole. Tak vezmu tohle, no, co se nám nabízí. Pěknej křáp. Šéf policie je prošetřován FBI, jo? Oh no no. Nějaký ty? Nějaký... Proto? Já přemýšlím... jdi do restaurace za Foldinem, ale já přemýšlím, kde je ten, že bych si vzal lepší auto. Autodílna... Kde je Joe? No, Joe tady asi nikde není, Giuseppe toho nechci. Víte co? Hele, tady můžu ukrátit nějaký dobrý auto. Jsou tady policajti. Třeba tohle, to vypadá dobře. Eto! A máme pořádnou káru. No pořádnou. Ty kráso, to se teď nestalo, ty vole. Já ukradnu auto, ještě bych to napálil do policajtu, ty vole, to si se posral, ne? Ty kráso, to je náhoda jako blázen tohle. Tohle se tomu se říká karma, vole. Ale proč se ti neudělali nic, ty vole, udělat to v reálu, tak jdeš už na kobereček, jako. Další policajt, ty vole, jděte do prdele. Jděte už do prdele, ty, tady je přepolicajtováno normálně. Tady je normálně přepolicajtováno, to je až nezdravý tady to. Ale ta, koukejte na to, je to prostě nádhera tady to. Ty vole, další benga, co se děje, ty vole. Tak, ještě kousíček. Jsem zvědavý, co nás čeká v dnešní kampani, dámy a pánové, ale chci to dohrát, teď se budu úplně soustředit na mafii. Chci to prostě dohrát a samozřejmě pak nějaký další RPGčko. Mám jich ale dost, nebojte, dámy a pánové, mám jich dost. Jdeme. Jeď! To je stejný auto. Ha, ty jsi blbej. A furt a jede dál prostě, nezajímá. A Schuldigung. Tak to vezmem. Na mě mi tam neskoč blbou, nevíme, jak policajti jsou na to nehákliví. Prosím, nebe machatele, a už by hnetěli, vole. To známe. Nechceme vůbec žádný policajti za sebou. Sice jsme mafia, ale jsme taková mafia, která nesnaží se na sebe upoutat pozornost. Mňu.
Tady to pěkně zaparkujem. A jdeme sem. Počkej. Počkej mi, že to jsou ty dveře vedle. No kam mám jít? Tam nemůžu, to nemůžu otevřít. Otevři. Aby to nešlo. Zdraví, Mary. Hej, Vito. Chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Pan Falcone. Tak co, Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak, upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást o 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. To je dobře, protože ti dva se na nás chystají zaútočit. Takže s nimi budeme muset něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Eddie ti řekne zbytek. Určitě mě nesklameš. Naschle, pane Falcone. Rád tě poznávám, Vito. Co se to sakra děje? Včera v noci zmizelo auto se třema našema chlapama uvnitř. Ve městě se povídá, že by v tom mohl mít špinavý praský Luka. A kdo zmizel? Harvey Beans a dva chlapy, kteří na něj měli dávat pozor. Tony Balls a Frankie Mick. Mm-hmm. Jo. Beans je Karlův účetní. Pokud bude zpívat, jsme všichni v prdeli. Co ode mě potřebuješ? Potřebuju, abys na něj počkal před Freddym a sledoval ho, zjistil, jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistíš, že za to fakt může on, oddělej tu svini. A pokud někdo z našich ještě žije, zkus je zachránit. Snad je najdeš dřív, než stačí Lukovi vyspívat všechno o našich operacích. Tam myslíš, že půjde? Nemám tušení. Takže buď připravený. Nezapomeň si vzít rychlou káru a nějakou bouchačku. Žádný problém. Fajn, až to bude hotový, stav se tady. A vy to? Nikomu o tom neříkej. Jasný. Tak to jsem zvědavej. Tady tam se bude parádní. Tady bude končit nějaká akce. Těším se na shledanou. Naschle, brácho. Jdeme dál. Já jsem nechal mají otevřený dveře z druhé strany, že mě nikdo neurval. Tak zamkni a jdem. Dělej. Projedu to? Jo, projedu. To nejsou jak ty starý hry, kde máte doma křoví a napálíš to auto má i křoví, kámo, je prostě skála, neprojedeš. To bylo ve starým Vietkongu tady to, možná i ve starý Mafii. Ty vole, jeďte benga, kde to je? Freddyho bar. To myslím, že bylo i ve starý Mafii, ale nejsem si jistý, napište mi to do komentářů pod video. Protože, to si pamatuju, že to bylo v nějaký hře, nebo v GTAčku to bylo, já si nejsem jistý. A tam jsem prostě chtěl projít křovím, ne, prostě neprojdeš dál, já jsem skála. Prostě, easy win. Ty textury byly dobrý, nebo jste se sekli o kamínky, nebo prostě o něco, tyhle, starý dobrý ryb, brácho. Tam si nemohl ani prostě nic, křoví, kameny, všechno tě zastavilo. Všude, jako, neměl si šanci vůbec, jako, tu prostředí byl tvůj hlavní nepřítel, jako, pak druhý byli až záporáci. Nebo textury, kávo, textury, jsi našel nějaký bug ve starý hře, kávo. Nebo chci nic, musel si restartovat celou hru. A doufat, že to nebugne znova, jo. Tohle je Lukovo auto. Tak kde jsi? Taková kára! Tamhle seš. Jo, to je Titan, to si pamatuju. Tak jo, jdem na to. Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. Aha. Ta akce ne. Tak kam pak jede pan Luka? Co dělá to auto? No je to moje starý auto, co jsem tady nechal ještě. Co tady dělají ty auta? A zase si docela dobrý auto. Tak co? Pak jdeš, Luko, do Riverside? Nevím, ale... Docela mi ujíždí si mi ho autem, nebudu ti kecat.
Jo, jako jsem nenápadnej, no, jak tady jedu za ním. A vidíme ho furt na minimapě, takže dobrý. Možná na bruskýho šratiště. Asi ne. To určitě ne. Jel kam jedet, jo. Ale tady už jsme byli. Klementeho Jatka. No jasně, Eddie měla si pravdu. Fajn, musím se dovnitř dostat tak, aby si mě nikdo nevšiml. Denně ožralej, denně ožralej. Můžu plavat? Kanál, tohle je možná cesta dovnitř. Tohle by se dalo urvat. Fuj, do kanálu. To je smrad. Jo, no. Fuj, tady bych nechtěl bejt, ty vole. Kurva, ten pes bude dělat potíže. Mám nějakou zbraň? Tady není povolené používat zbraně. A kurva. Fuj, dobrý sračky. Jestli se Luka stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju. Kámo, fuj ty vole, dobrý hovna. To chceš, no ty vole. Fuj kámo. Zachraň své kolegy, zjistí zda Luka zemřel. Hele, neflákej se tady celý den, jo? Nechci to dělat celý sám. Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej voraz. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. Přemýšlej, že se na to vysereš? To nic, jo, asi příště to nebylo prasek, spíš to sděluji. Říkal jsem si možná, že bych šel dělat do Davy. Jo, ale si děláš prasek, ty seš tady dobrý, nebo co? Zavři kurva kapačku a panej maka, nebo to nebude jediný prasek, co bude se skatit červolenství. Tak jo, dobře. Hej, vy dva, šichta vám skončila. Jak šichta skončila? Máš už jich nasráno, říkám, že pro dnešek končíte. Ale já ještě nedodělal ty stejky. Hele, nenuč mě říkat to ještě. Padla, vypadněte. Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. Přebít náboje.
hned jsem tam. Měl jsi dobrý klip nebo tak něco? Jo, kamarád mi dal. Ty vole, dobře mě rozbombili. Co to je? Ty kráso. OK. Přemýšlím, jak to mám udělat? Mám do těch dveří jít, ne? Ty vole. Já to chci dělat stealth, že jo? Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. Kámo, tohle budu dělat na podnikolikátý, já jsem si s tím úplně 100% jistý. Hned jsem tam. Jo, dobrý, se mám jít, ty vole. Vím, kde berete prachy. Falcone si myslí, že má rozjetej bez vak šeft, ale tohle mu neprojde. No tak, jak to dostáváte do státu? Já nic nevím, já jsem jen účetní. Neser mě, ty brejloune. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No, to jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím, kurva, zabil. Hej, co to tak kurva smrdí? Fuj. Hej, hej, někdo tam neje. Hej, a kdo ty kurva seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoše? Zavři kurva hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitome, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslel, že ještě hníješ v lochu. Co si kurva myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít dosekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku, ale na tom stejně nezáleží. Do prdele, ty vole! Ty vole! To muselo bolet. To je bolelo. Do prdele, ty vole, ubírá jak svin. Tenhle je dobrý, ty vole. On furt drží, ty vole. Chlapi, postarejte se o něj. Copak? Jste kurva velkou chybu, debilové. Ale zatraceně, tak sundej mě dolů, prosím. Tě, Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nástupu. Do prdele, chudák Franky. Já to kurvu sliskou zabiju. Vince, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jasně. Jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Thank you.
Ty krávo! Co to bylo? Zápek na mě úplně naběh, ty vole! Co? Ty krávo, kolik ubíraj ty cápci? Ten malej buzerant si nasede do gatí. Tak co je, už jsou mrtví? Já jsou. Hádej, kdo je na řadě. Právě jsem jede s mouchačkama. A už se těšej, jak to pověc spadná. Vole. Kau, co? Vždyť jsem byl za zdí dost. Kau, to je těžký na tuhle obtížnost. Kau, já si jí, ty vole. Já to mám totiž na těžší obtížnost, ale to je těžký, že to hraješ jakoby po dlouhý době. Tak, pojďte. Dobrý. Dobře mi to. A teď toho malýho zmrdá. Ten malej buzerant si nasrde do hlady. Tak co je? Už jsou mrtví? Jo, jsou. Hádej, kdo je na řadě. Právě jsem jede s mouchačkama. A už se těšej. Do prdele, pozdě už jsou. Dobrá práce. Teď toho malýho buzeranta. Čů náboje. Čuk, čuk. Otevřete vrátka, kuzlátka skurvený. Co dobrý jatka, tyjo. Co mi dělaj, ty vole. Jo, budeme potřebovat něco těžkého, něco jako beranidlo. Už vím, použijem ten vozík. Kurva, skurvený. Co to, čurák? Myslíš, že je ta kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Jak do toho! Pojď se tě zmrde! Dej mi pokoj, ty zasraná svině, ne, počkej, ne, počkej! Ty zádej, skurvy syn! Na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale...
Asi se nemáš rád pohled na krev, co? Ne, dělá se mě zle, když vidím luk. Jasné, tohle bude sranda. Nejdřív na něm vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kota. Jo, Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestarej. Takhle to jen bude trvat o trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží stechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdím, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty? Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad. OK. Ale máme nový auto! Paráda, dej to sem! Máme nový auto! Kam jedem? Jde za Eddiem a Falconem. Už zase! Ne! Kámo, děláš si ze mě prděl. Ta hra mi zase spadla. Ta hra mi spadla! Co to je? Padne bože, Franto! Vy jsi to musel dát znova, to myslí, jak mi jebne. Zabugovaná mafie, kámo. Zabugovaná česká hra. Je to česká hra, je to česká hra. Po mě, ať mi to nespadne, já chci jet prostě. Moje grafická karto, co se to děje? Kam jsi udělal znova? Dobrý, dobrý. Vlez další policajti, kámo. Sorry. Ne. Sorry. Žádný pachatel nehody neexistuje. Jeď, ty vole, hlavně, že tam to auto bylo rychlejší, tyjo. Dobrý, pachatel nehody je pryč. Co to je? Pachatel nehody, ježišmarja. Žádnej pachatel nehody, jedem! Trošku zrušo, ne? Když už mám tady tu káru. Ale tichučko, jedem. Jak daleko ještě? Ještě dost. Jeden tam smradlavej, to bude paráda. My jsme se měli převlíct asi. Zkusíme se převlíct. Jestli to půjde, počkej. Pane bože, ten smrad. To jste vy? A co jako? Pokud vám něco prodám, půjdete pak pryč? Hej, co je? Zase tam šlapeš? Sorry, já jsem prostě nechtěl smrdět. Pry. Jestli vám něco prodám, půjdete už pryč? Takhle vypadáme jak nedělní buchtička. Co děláš, ty vole? Se líbí, jak ani netroubí, ne? Už tam budeme. Řekl bych, že mi se splněna, dámy a pánové. No,
Guten Abend! Otevřeš ty dveře? Hej, Vito, zvládnul jsi to. Nazdar, Eddy. Hej, hezký voz. Díky. Tak co je v plánu, chlapi? Proč ti kvádra? Vito, pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě. Budou z nás opravdoví členové. Nekecej, dneska? Jo. Fakt? Proč mi to neřekl dřív? Tak co máme dělat? To uvidíš. Ale je tady jeden pán, který by s tebou chtěl prohodit pár slov. Ale... Já tě vidím. Co tady děláš? Nazdar, kluku. Chtěl jsem si s tebou promluvit o tom, co se dnes stalo. Pojď sem, sedni si. Fajn, jasně. A hele, díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív. A teď jsem splnil druhý slib, který jsem ti dal. Druhý slib? Jo. Říkal jsem ti, že až budem příště přibírat, doporučím tě, ne? No a je to. Ty máš s tímhle něco společného? Vždy děláš pro Franka Vinciho. Jo. Raději bych tě měl v naší rodině, ale říkal jsem si, že Joe je tvůj nejlepší kamarád. Vyrostli jste spolu, stejně jako já a Frank. A jelikož Joe makal pro Karla celou dobu, co jsi byl uvnitř, doporučil jsem, aby tě přibrali, až z něj budou dělat člena. Díky, Leo, já nevím, co říct. Nemusíš říkat nic. Mně ani nikomu jinému. Přesně takhle tohle funguje, Vito. A teď pojď. Nesmíme je nechat čekat. Fajn. Uvidíme se nahoře, chlapi. A co šlo? No, tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Jdi do prvn. No jo, jasně, tak to už stačí, půjdeme. To jak dvě malí děcka, fakt že jo. Tak jo, počkejte tady. A poslouchejte, chlapi. Jeden po druhým. Až budete uvnitř, dělejte, co se vám řekne, jasný? Joe, pojď dovnitř. Hej. Hodně štěstí. To jsem zvědavej teď. Fajn, seš na řadě, Vito. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito, věz, že naše rodina je naše tajemství. Vstupuješ do společnosti vyvolených. Do společnosti, která pro zbytek světa neexistuje. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země. Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi, kterým prstem bys stiskl spoušť. Opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. A Miko Nostra. Pánové, představuju vám nového přítele, Vita Scaletta. OK, jsme v rodině. K nám mohou přidat tihle dva talentovaní a poctiví muži. Jsem rád, že se to stalo v přítomnosti našich vzácných hostů, zvláště Dona Franka Vinciho. A jeho konsiliére... Možná si říkáte, proč jsem znovu takhle riskoval po tom, co jsem strávil skoro 7 let v base. Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli odvahu vzít si to, co chtěli. Výplatu budeš dostávat od Eddieho. Chceš ještě něco dodat? Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Dá se na tom vydělat. A po letech dělání špinavé práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old. I'll let the good times roll. Don't mumbling and talking trash. If you wanna have a ball, you gotta spend some cash. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old.
good times roll. Ha! Kapitola 10. Pokojová služba. OK, to bude zajímavý. No, každopádně dámy a pánové, tohle se necháme na příště, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. Budu rád za nějaký ty komentáře, lajky, neskutečně to pomůže YouTube algoritmu a vzrůstu našeho kanálu. Takže tak, každopádně můžete se těšit na další Mafii, budu se pokoušet vydávat aspoň jedno, dvě videa z Mafie týdně, aby se to dohráli co nejdříve a jak říkám, potom bude další hlasování na další RPG hru. Pokud se toho chceš účastnit, přijdeš se na náš Discord server, který je v popisku videa a můžeš poslat nějakou peněžitou hodnotu, pokud bys si chtěl, popřípadě stát se členem kanálu a takhle pomoct vzrůstu tady toho kanálu. Stojí to jenom 15 korunek měsíčně, takže tak, mějte se já zatím, ahoj!